Ochutnat výborná vína a poslechnout si cymbálovou muziku mohli návštěvníci velikonočního koštu v Lužicích. Nacházíme se na Lužickém koště vína 2018 a je to akce určená v podstatě pro širokou veřejnost. Vzorků je zde 150 klasických, plus je tady asi 50 vzorků naturálních vín, čili v nich není použitá chemie při jejich výrobě, takže se orientačně dostáváme na nějakých 200 vzorků cca. Výstava hodnotící není, je to výstava zkrátka, je to prostě košt. A hodnocení se tady nedělá. No. Vinaři se zapojují ze širokého okolí, ale máme tady širokou základnu lužických vinařů samozřejmě. Vinný košt je už tradiční součástí zdejších oslav velikonočních svátků. O to, aby bylo dostatek vzorků a zábava příjemně plynula, se každoročně stará místní slovácký krůžek. Specializací této akce ovšem už 3 roky jsou vzorky naturálního vína, které nechyběly ani letos. V letošním roce se nám podařilo získat až 60 vzorků od vinařů z celé České republiky. Vzali jsme spacáky, karimatky a vyjeli jsme na tři dny po celé České republice. Vyrazili jsme až do Velkých Žernosek, co znamená, jsou to až vlastně Ústí nad Labem. Pod Prahu jsme zajeli Ondra Kopička, Dolní Kounice, Kutná Hora, Boleratice, Čejkovice, Kobyly a ostatní prostě tady tyhle vinaři, kteří jedou vyloženě čistou, naturální, biodynamickou, Demeterskou, prostě bez jakékoliv alchymie ve vinohradě a ve sklepě, asi tak. Zkrátka jsme se chtěli snažit to udělat jakoby co nejpestřejší. Já myslím, že se to docela povedlo, těch 60 vzorků, jako mluví za své, a od konvenčních vinařů třeba jsou až překvapení, jak některé ty vzorky jsou prostě hodně podobné těm jejich vínům, třeba že právě není vůbec použitá všech filtrace a dlouhé zrání na slupkách a tak dále, jakoby jiné technologické postupy. Ale máme tady samozřejmě i hodně experimentální věci na kalech a tak, což může někomu vyhovovat, někomu ne, ale máme tady hodně široký záběr, řekl bych. 1000 lidí, 1000 chutí. Proč právě naturální vína, čím vás zaujala? No, my jsme se na tom dali už tak cca 4 roky zpátky a prostě je to ten celkový životní styl. Člověk chce být blíž přírodě, já osobně mám i ovečky s přítelkyní, máme vinohrad a jedeme prostě co nejvíc můžeme, tak si jedeme sami veškeré věci, takže proč používat chemii, když prostě ta příroda si vždycky s tím sama poradila. Upřímně, my jsme jenom lidé, kteří tomu jako dopomáháme v našem případě. Někteří tomu spíš ubírají, ale my prostě chceme té přírodě pomoct a vrátit jí spíš ten ráz a ty chutě, takže ve finále opravdu ty vína, tam není potřeba nic dodávat. Co je potřeba, tak je čas a prostě v čase se ukáže, jestli to víno prostě má potenciál, nemá potenciál, jestli má chuť, takže o tom to je. Člověk jí a pije to, co si připravil, a zkrátka, když se rozhodne to dělat takhle, tak aspoň ví, co jí a pije. Jak už tu bylo řečeno, 1000 lidí, 1000 chutí. A jak vyplývá z naší reportáže, v Lužicích si můžete vybrat z opravdu pestré nabídky. A tak není divu, že účast v posledních letech roste. Vinný košt se totiž těší velké oblibě jak u místních, tak u přespolních návštěvníků. Vzhledem k tomu, že sem chodím už asi 5. rokem, tak jsem místní, tak jsem velice rád, že tady tyhle akce tohoto druhu jsou v téhle dědině. To se jí dneska líbí. No. A jaká vína vám chutná, jaká vás zaujala? No, já jsem teďka přišel před chvilkou, ale zkusil jsem ty autentické, takže zatím jsem byl autentický. Vy jste místní? Ano, dobrý den, jsem místní. A pravidelně se účastníte tady této výstavy? Budu tvrdit, že jsem nestor, ano, pravidelně. A jak byste ji zhodnotil, jak se vám zde líbí? Já si myslím, že letos oproti jiným rokům je trochu méně vzorečků, ale hraje tu pěkná muzika a vína jsou tím velice pěkná. A která vás zaujala? Já teďka zkouším Chorváty, protože sám mám Chorvát a zatím to hodnotím velice pěkně.